Bůh jenom vidí, jak tam hoří. Dobrá, takže já bych to asi viděl tak, že bychom, já bych teď teda chvilku to řídil já, abych vám to srovnal do ideální polohy. Já to srovnám takhle, jo. Dopředu, z tomu, dozadu, jo. A tady byste si mohli udělat teda souběžnou jízdu vedle sebe, jo? Však půjď zhod. Thank you.
tady zbourá nějaký auta. Yes.